Pomsta. Každý máme svého nejlepšího kámoše nebo kámošku. Karolína má kámošku a ta má starosti. Karolíno, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, ahoj, tak povídej. No, já mám kamarádku a ona má přítele Emila, je to fakt takový Emílek debílek. Mm-hmm. A oni spolu jako nějakou dobu chodí a ona se ho ptala na budoucno. A jako fakt on s ní vůbec nepočítá, ne? Ona je z něho úplně hotová, hrozně ho má ráda. Mm. A to prostě takový blbec, který má prostě jenom do počtu. Jasně. Prostě je to moje nejlepší kámoška, jí mám hrozně ráda, záleží mi na ní. Mm. Tak bych prostě pro ní chtěla někoho, koho si zaslouží, nějakého skvělého kluka. Jasně. A chtěla bych tady tomu blbečkovi prostě ukázat, aby se na ní vykašlal, nebo prostě jí mu něco říct, aby jí nechal bejt, když to takhle nejde. Jasně, chápu. Dobře, já ho vytočím a ty buď na telefonu, ano? Dobře, díky. No? No ahoj, to je Emil. No. No, Emile, prosím tě, tady Vláďa, já jsem chtěl ti říct, že už je to na světě. Do, co? No to kotě je na světě. Jaký kotě? No to vaše přeci kotě, Emile. Jaký kotě? Co tam je za pakárno? No, ano, poslouchej mě, takový kouzelný, krásný, jen se na ně podívejte. Prostě jaký jenho, kouzelný, jaký jako kotě? Jeho zakousnout. No vaše kočička prostě kouzelná, tulivá, už je na světě. Já žádnou kočku nemám, ty vole. No právě teď už jo. Tohle prostě je vaše. Já volám jako za to kotě, ale mluvím za něj. Jak voláš za kotě? No ne, kočička, bude papat myšky a mlíčko bude pít, jako všechny koťátka. Kočička, ty vole, žádnou dementní kočku nechci. Ne, ale ona není dementní, ona no, je normální. Já si dementní, když mi tady vnucuješ nějakou kočku, kdo ti nám je dal číslo? Ne, a vy nemáte rád zvířátka, takový roztomilý to je. Ty vole, mám, nemám do toho jeti ho, nemám rád takovýhle kretény, který mi ráno otravujou. Ne, poslouchejte mě, chcete si s ní promluvit, já vám jí dám k telefonu tu kočičku. No jasně, ty no. Víš co, mě už to ty vole docela začíná bavit, tak mi dej k telefonu, takhle dělej, ty vole. Magore jeden. Pomsta je sladká. Jsi normální sobec, úplně utrápený, hnusný, že nesnáším. Jako, hej, co to tam je zase? No nazdar, tady Karolína. Ty vole, Karolíno, tak teď už jsem s tou úplně mimo, ty vole, kdo tam je, kočky nebo je? Ty vole, ty jsi pořád mimo, uklidni se, ty mimozemštěné, jsi fakt úplně neuvěřitelný. Co je, ty vole, máš nějaký návaly, nebo jsi v přechodu, nebo o co ti ty vole jde? A Mila, ty si to smíšu nemyslíš vážně, tak vlastně vinych bejt, jako. O čem to mluvíš, ty vole, proč se do toho vůbec se? Já jako o čem to mluvíš, jako Míša je moje nejlepší kámoška, chápeš to? Jako ty lidi akorát ubližuje, jsi úplně to nejhorší, co jich kdy potkalo. Prosím tě, tebe, uklidni se, já tady nemu poslouchat žádnou zakomplexovanou šmudlu, ty ve nazdar. No tak neposlouchej, ty vole, trapáku jeden, počkej, ty vole, ti to předvedu jinak, ty ha**a jeden. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.